Tak já děkuji za slovo. Tak měli jsme tu teďka 2 digitalizační přednášky, tak já se trošku teďka vracím k metadatům, to je naše doména. A ještě jenom taková poznámka na okraji, to slideshow, které uvidíte, tak je takový pokus, jak to vypadá s kompatibilitou těch různých nástrojů pro vytváření prezentací, protože já jsem ho vytvářel pro zajímavost v Google Doc, pak jsem ho otevíral tady v LibreOffice a teďka ho budeme asi pravděpodobně vidět v nějakém PowerPointovém prohlížeči, takže bude to zajímavé. No, už to začíná. Takže k té osnově mé, já bych chtěl říci, že ta přednáška by se měla hlavně týkat toho prvního bodu, to znamená popsat implementace, které proběhly v letošním roce knihovního systému Tritius v knihovnách s historickým fondem. Dá se říci, že jsme teďka na konci roku a ten rok byl pro nás, řekl bych, velice náročný z hlediska právě implementací toho nového systému Tritius a myslím si, že opravdu máme nyní co za ten rok ukázat a říct si, co existuje. Budou tam i nějaké odkazy na webové katalogy nové. Předpokládám, že prezentace bude v lepší podobě, než ji teďka vidíte k dispozici na stránkách konference a samozřejmě proto ji budete moci potom ty odkazy využívat. Chtěl bych krátce pohovořit i o nějakém rozhraní, které nazýváme Open Tritius a samozřejmě i o nějakých vizích toho, co chceme v systému jako nového mít v průběhu roku 2017. Ta implementace ve vybraných knihovnách s historickým fondem, i když jsem mluvil o tom, že budu mluvit zejména o letošním roce, tak musím určitě začít implementací, která už je 3 roky v provozu, a sice Zámecké knihovny Národního památkového ústavu, kdy dá se říci hlavně ve spolupráci s panem doktorem Hajkem se povedlo překonvertovat zhruba 60 fondů zámeckých knihoven do jednoho společného systému. Celkem to prezentuje dneska zhruba 500 000 bibliografických záznamů. Samozřejmě ta kvalita a pestrost těch záznamů, košatost není velká. V řadě případů se jednalo o přepis těch údajů z lístkových katalogů, případně z inventárních seznamů. Nicméně záznamy jsou postupně, aspoň v určitých částech toho fondu, vylepšovány a jsou postupně vybavovány nějakými dalšími údaji, jako je například link na nějaké další plnotextové zdroje. Máte tam uveden příklad a zajímavou vlastností je i možnost doplnění těch digitalizátů, titulních stran, indexů a tak dál. A to sice formou jakési hromadného nahrání. To znamená, že NPÚ zajistí vytvoření těch digitalizátů, předá kompletní DVDčko na server, který je v datovém centru NPÚ, a tato celá dávka, několik desítek tisíc souborů, JPEG 2000, je poté jakousi automatizovanou rutinou propojená s těmi bibliografickými záznamy. Uvidíme pak na dalších slajdech, jakým způsobem se to děje. Takhle vypadá vstup do té editační části systému Tritius v té části zámeckého fondu, takže ta jednotlivé oddělení, nebo respektive ty knihovny, které tam vidíte, tak to je začátek toho seznamu 60 knihoven. Spolupracuje kromě pracovníků Památkového ústavu na tomto projektu i pracovníci knihovny Národního muzea a konkrétně například doktor Mašek, který potom má možnost přistupovat do fondu těch jednotlivých knihoven a řešit případné doplnění. Takovým způsobem v systému potom se třeba vytváří přívazek k konvolutu a vzniká automaticky pole 787.
katalogizátor nemá potom vlastně problém s tím navázat ten záznam v rámci toho přívazku a konvolutu. Tady je právě ukázka, jak vypadá uvnitř toho systému v těch metadatech propojení na tu část těch JPEGů. Je vidět, že ta signatura, která je na konci té cesty a v tom jméně toho souboru, tak je vlastně společná pro tento daný případ a zatím plus na konci, takové to 01, 02, to je jakási šifra, která určuje, o jaký snímek se jedná a systém při tom importu automaticky doplní ten český titulek, v tomhle případě třeba titulní list, přední desky vazby a tak dál. Takže dochází k tomu automatizovanému propojení těch digitalizátů s metadaty. Ta další implementace, která už je z letošního roku, z jara, je převod metropolitní kapituly nebo knihovny metropolitní kapituly v Praze. Pan doktor Matějka používal řadu let knihovní systém Clavius a v podstatě, i když pořád tam probíhá retrokatalogizace, tak se teda rozhodl přejít na nový systém Tritius a zároveň tím přejít na formát Mark 21. A ten převod téhleté knihovny nebo té části knihovny, která je zpracovaná, proběhl na jaře letošního roku. Důležité některé vlastnosti, které tam jsou, tak pro ně určitě kontrola jedinečnosti titulové signatury a vidíte tam dole i ten odkaz na katalog, který myslím si je velice těžko nalezitelný na stránkách kapituly, takže pak bude samozřejmě k dispozici v rámci té prezentace. Já jsem si tam zkusil v tom katalogu jenom tak na ukázku vyvolat autora Clavius, podle kterého je pojmenován náš starší systém, takže takhle vypadá detail toho základního záznamu v knihovně metropolitní kapituly v Praze. Další implementace, kterou jsme dělali ke konci letošního roku, je Strahovská knihovna premonstrátů, která také řadu let používala systém Clavius a vlastně v letošním roce došlo k tomu přechodu. Opět předcházela mu kontrola Unimarku, který používali. Došlo k nějaké očistě těch chyb, samozřejmě nebyla to očista dočista, ale došlo tam samozřejmě k nějaké rozumné úpravě těch dat ve stylu vyřešení těch základních problémů při konverzi a při konverzi došlo zároveň k obohacení záznamu o určité pole. Například byl všude doplněn konspekt v té základní sadě těch údajů a byly upraveny i některé další údaje, které bylo možné vlastně automatizovaně strojově upravit. Ta vlastní databáze má dneska zhruba 197 000 bibliografických záznamů, takže je to velká báze, proběhlo několik testovacích konverzí, ale nyní už je teda v reálném provozu. A dobrá zpráva je, že teda probíhá i nějaká příprava přispívání do souborného katalogu, takže se mají na co těšit. Myslím si, že to bude na začátku asi jenom takový malý vzorek, který pošleme, ale předpokládám, že se to rozvine. Jinak je tam ambice, aby se už další katalogizace vytvářela právě v RDA v rámci Tritia, což je určitě chvályhodné, i v případě, že se jedná o nějakou retrokatalogizaci. A zase je tam teda link na katalog vidět. Tady je příklad toho, jak vypadá webový katalog. Není to bohužel moc vidět. Jednalo se o hledání pana Balbína, Bohuslava Balbína, a pro zajímavost je tam teda vidět, že to celkem našlo 199 záznamů, z toho 137 starých tisků a z toho 154 pak celkem bylo v latině, takže velice zajímavá báze a myslím si, že pro vás, kteří se zajímáte o historické fondy, tak tento katalog bude nyní velice zajímavý. Kromě těchto referencí musím ještě zmínit muzejní server,
který jsme zprovoznili také v průběhu letošního roku a přidali se do tohoto společného sdíleného systému ty muzea, které tam máte vyjmenovány, celkem je jich teďka 5. A na té adrese muzeumtritius.cz/katalog zase máte možnost prohledávat fond jednotlivých těchto muzeí, ale také souborný nebo společný katalog, ve kterém se vám prohledají jedním dotazem všechna muzea, fondy všech těch 5 muzeí. Je to nabízeno formou webové služby na takzvaném sdíleném systému, to znamená, že muzea vlastně pracují ve stejném společném systému. Oni můžou sdílet bibliografické záznamy, ale také nemusí, mohou si vytvářet vlastní bibliografické záznamy, pokud mají důvod. V případě těch starých tisků, z těch historických fondů to tak může být, protože mají ten poznámkový aparát využitelný právě k tomu, aby popisovali jednotlivé exempláře a z toho důvodu potom je logické, že musí mít svůj vlastní záznam. Neb ten jejich konkrétní exemplář samozřejmě vyžaduje popis poznámkový takový, který se neslučuje zase s jiným záznamem jiné knihovny. Nicméně možnost sdílení zde je. Co je ale povinné, tak to je sdílení autorit všech typů. To znamená, tato muzea, pokud spolupracují, sdílí ten systém, tak sdílí autoritní záznamy všech typů, což samozřejmě je potřeba si uvědomit, protože je to jakási nutná vlastně vlastnost toho systému. Co zdobí tento typ automatizace nebo přechodu na systém, je určitě snadná, rychlá realizace přechodu na takovýto systém. NEP je všechno vlastně na nějakém hostingovém centru. Muzeum pošle svá data, pokud je má, a my vlastně zrealizujeme připojení té nové knihovny do toho současně existujícího serveru velice rychle, bezbolestně. Knihovna muzejní pak nemá žádný problém s tím provozem, nemusí řešit žádné problémy s dostupností svých serverů a tak dále. No, co je ještě nového, a chceme už trošku, v tomhle případě mluvím trošku o budoucnosti, tak je to, že Tritius byl v letošním roce nasazen v biskupství brněnském, knihovně biskupství brněnského. Zase tam máte odkaz na webový katalog. Knihovna svým způsobem využívá zase všechny ty části, které ji nabízí systém Tritius, a využívá vlastně opět formou webové služby systém. V tomhle případě solo serveru, to znamená, nebo solo systému, to znamená nezdílí data s jinou knihovnou, má je pouze svoji databázi, svůj systém. Podobně máme vlastně kontrakt s biskupstvím litoměřickým, které vlastně přejdou pravděpodobně na přelomu letošního a příštího roku, a chystáme podobný projekt s královéhradeckým biskupstvím, který by měl proběhnout v roce 2017. Implementace systému v těchto případech bude pravděpodobně na tom solo systému, a opět díky té webové službě je to bez nějakých problémů, které bohužel se jinak v případě těch lokálních serverů a lokálních správců v těchto typech institucí bohužel často vyskytují. Ještě bych asi mohl zmínit dominikánskou knihovnu, konkrétně Pražská dominikánská knihovna plus Olomouc plus Plzeň. Tyto 3 knihovny dominikánské jsou propojeny zase v jednom společném systému a jsou realizovány také v letošním roce. Teď jenom ještě ukázka zase katalogu biskupství brněnského, tuším Jan Prokop, toto je novější kniha, takže to, co vidíme, tak jsou obrázky nebo obálky z obálkového serveru a obsah z obálkového serveru. Zdravím kolegu. Takže je to úžasné a předpokládám, že nám řekne o tom, že brzo bude v těch katalozích, které používají obálkový server, více ještě informací, než je teď. Tak krátce, OpenTritius, sada funkcí, věcí, které spolupráci knihoven mohou podpořit.
konkrétně webové služby, RESTové moderní webové služby, které dovolí propojit systém Tritius s některými dalšími systémy, NCIP, OAI protokol, využívané technologie pro přístup do centrálního portálu knihoven. Toto vše zahrnujeme v rámci toho našeho OpenTritia. A co je důležité, ručíme a garantujeme funkčnost a kvalitu dohodnutým rozhraním. Dlouhodobě, to je podstatné, protože jsou samozřejmě systémy, které máte možnost získat třeba levněji, ale s garancí napojení na jiných systémech je to samozřejmě velká neznámá, velká otázka. Tak, tohle asi vynecháme. Myslím si, že instalace a monitoring snažíme se, aby byl co nejlepší, abychom přispěli k tomu, že budete spokojeni s novým systémem Tritius. No a poslední věc, co tu mám v tom plánu vývoje, máme připraven vlastní prohlížeč elektronických formátů, který dovoluje postupně jednotlivá velká data, jako v případě jedné knihovny vysokoškolské až půl gigabajtové PDF soubory, dotahovat postupně a umožnit uživateli jejich prohlížení online, aniž by byl ten celý dokument stažen. Takže na tom pracujeme a spolu s tím souvisí i řízení přístupu práv k těmto digitalizátům. No, poslední jediný slide. My jsme letos oslavili 20 let firmy Lanius, takže to je můj jediný obrázek, který tu mám o tom, a děkuji vám za pozornost.